Dobrý den, dámy a pánové, vítám se nového videa ze hry Clash Royale a dneska vám chci říct, že z Clash Royale uděláme dlouhou sérii. Budu se snažit točit co nejvíc aktivně. Jdeme rovnou na první hru. Z 43% pohárku mám jako to, zatím za mě to je takový mid. Mám tady Tumblerstorm. Tak. Pořádně. Třeba lučišníky. Tam minipeka to nám vpravo ničí. Hezky. To je špatný. To je špatný a minipeku. Tak. Teď musím použít rychle tohle. Já musím nic nestalo. Dej tam skeleton, rychle potřebuji skeletony. No teď musím použít další toho taky. Řezníka. Rytíře. Skeletony si tady dám. Minipeka. Tak. Dobrý. Tam mám hodně skeletonů. Tady se dám Tumblestone. Za mě to je hodně jako dost dobrá věc, kterou jsem dostal dříve, když jsem to ještě hrál. Když jsem hrál ještě Clash Royale. A ne. Použiju lučišníky, skeletony. Musíme zničit to, ano, dobře mi. S tím si musíš poradit lučišníku. Položím minipeku. Pojď minipeko. Ti věřím. Teď tady dám ještě takhle nějaký skeletonky a vyhrál jsem 3-0. Tak. Golden chest. To je dobrý. To je dobrá čestka. Ty 4 gemů, hele, máme chousy voda, si vezmu tohle, že to používám. Otevřu si tu bednu. Škoda, že mi tam nic zapadlo. Tohle. Si chtěl vzít nějakou jiný ten no, teď. Chci vám říct jenom, tady, banner box. Ještě než vám řeknu jednu informaci, tak otevřu si jeden banner box. Ať mi tam padne nějaký dobrý, byl hezký banner. Hezký, jsem řekl. No tak kolik mám gemů? 90, přesně na 1 mi to chybí. Chci vám říct, jestli byste nevěděli, jak jako zapnout stream tady na mobile. Na počítači a to je určitě 100% lehčí. Já jsem se to snažil hledat, kdybych pro vás udělal stream. A nejde mi to, že jste mi třeba poradili. Jdem rovnou na další hru. Na Titanic Iron. Mám přesně stejně pohárku, dojdu proti jakýmu Čechovi. Dám si minipeku a na hlavního toho pošlu fireball. To má těžší tečkom. Rychle se tady tam skeletony, rytíře. Budou muset teďkom bojovat. Ajajaj. Můj Tumblestone hnedka umřel. Já potřebuji nějakou armádu. Minipeku. No, dobrý.
Archer. To je špatný. Musím se teď obránit. Vy tam dáme nějaký rytíře. Tady dáme skeletony. Pojďte, ajajajajaj. To ne. Teď mi už zadat blíž jednotky. To já nechci. On má jako jednotku, co to je? Pojďte. Běžte. Dobře, archeři. No tam taky rytíře. Lepšího rytíře dokonce. Rychle. Dám tam nějaký skeletonky na jeho tu druhou taverku. Pojď mi, Peko, běž tam. 60 sekund, ajajaj. Rychle, pošlu fireball. Dějte, potřebujeme to srovnat. Ano. To ještě možná vyhrám. Pojďte, ano. Já to comebacknu, kámo. Pojďte, udržte to. Ne. Ne, on to udělal tohle. Já ho nesnáším. Rychle. Pojďte. Rytíř. Oh yes. Je to tam. Vyhráli jsme to. To bylo hodně těsně. 60 sekund. Jsem ještě dokázal vyhrát. Takže se rovnou další částku. Dead Gamer. Žádný problém. Něco tady bylo pásu prostě. Kolež pasu. Fireball. Okay. Vezmu tady collection, něco tady. Tady neoblast. Tady tohle se mi líbí. Use. Cože? Aha. Je to tady. Tady jsem se asi budu moc dát, jo, tady tohle no. Chci si říct, odemknu nějaký letadlo, no. Škoda, ne. No tady do tohohle. Vezmu si tady tyhle ty kama. Určitě dám jako skelet. No spíš tady do toho rytíře. Dám. Tak, půjdu tady. No tady. Teď dám Dex. Tak tady se to asi... Ne. Dobrá, use noho. A upgrade noho. Tak. Dám asi na... Počkejte, něco mi to skáče. Lucky drop. Co tohle? Lucky drop, scan a custom gold class boons and even evolution charts. Claim this reward by complete all tasks. Musím vyhrát poslední hru a získám vlastně tu bednu záhadnou bednu nebo něco. Vezmu tady toho Gianta, protože ten mě hodně otravuje. Je toho jako fakt jako reálný, že mě otravuje. On tam má mini peku, rytíře. A ještě něco, já mám nahoře tam toho. Počkejte, potom běžte, ano.
Tak. Pojď, Giante. Giant, ano. Dobře, Giant. Dobrý, Giant nás docela zachrání. Jako. Pošlu tady minipeku jednoho. Tak. Pošlu na to fireball. Nevím, co s tím mám dělat. Ne, zničím to, no. Jsem přesně čekal, no. Tak já tady dám ten tam dostavím, protože bude ho to otravovat. A ne, minipeka to zničí. Ta minipeka je strašně silná, jako. Já tady dám minipeka, ale už to zničím. Tak. Dobrý, no. Tak to už mám výhru, protože minuta to zbývá. No, 60 sekund zbývá. Hodně mu tam fireball, protože to, že toho brzo bude. Ale tak já mám hodně velkou výhodu. No. A tady můžu prostě takhle to dělat, že úplně cokoliv. Tady tohle rytíře mu tam dám, ať si půjde potom hnedka, ať jdou potom. Nevadí, když mi jednou z toho zničej ta verku. To vůbec naopak nevadí. To je asi jedno. No ale kakat si ten to porazí ještě. No, prostě jako tady to prostě jen tak nešlo, no. Silver chest a ještě nějaký taky blok tam. Nebo co to bylo, tady tohle. Vidíme. Open. Z dobrýho. 4krát. Wild card. Aha, to je tohleto. OK. 40 korun. Mně přijde divný, že jako kde se zná moje peníze, jo. 268 000 asi. Prostě přijde mi to úplně normální. Protože v shopu byly furt nějaký balíčky, třeba se 70 000 jako penězma, prostě coinama a takový prostě, což mi přišlo strašně divný, že jo. 9 minut, tak. Tímto jsme u konce videa, jestli se vám toto video líbilo, dejte like a odběr a čau.